Odkud odvineme to přepisování Františka Palacka, protože nečekejte, že bychom tady vyprávili, že žil, byl, umřel a napsal to a to. Pokusíme se na Palackého podívat trošku do několika detailů a spíš na to, jak byl přepisován v minulosti a kdo si co z něj odnesl a co nám z něj dneska zbylo. Zkusíme se dostat i k jeho osobnosti, jako spíše k člověku a nejenom otci národa a bardovi, který je na mnoha bankovkách, sochách, náměstích, ulicích. S bankovkami to bude ještě pestré. S bankovkami to bude hezké. Já bych začal jako sochou. Já v poslední době mám takovou obsesi při našich vystoupeních. Naposled jsem recitoval v Bazilice ve Staré Boleslavi, protože už mi chybí recitovat básničky na veřejnosti. To jsem kdysi dělal v rámci studentských let. Jak jste správně pochopili, z nás dvoj je on poetičtější. No ale nevím, jestli tohle bude poetické teda. Bude to básnička, bude to takový úvod našeho podcastu a bude se týkat pomníku Františka Palackého v Praze od sochaře Suchardy. Na Palackého náměstí. Ano, na Palackého náměstí. U Palackého mostu, to bys to dobře pamatoval. Geniální šílenec, jak píše Jiří Peňáz, T.R. Field, napsal takovou jako krátkou říkanku na tu sochu, když viděl, jak vypodobnili Františka Palackého, jak vypadá v tom veřejném prostoru. A ne, že bychom chtěli začít dehonestací, ale ty pohledy na Palackého mohou být různé. Tak vám zarecituji geniálního šílence T.R. Fielda v pohledu, když jde kolem pomníku Františka Palackého na Palackého náměstí u Palackého mostu. Kdo ti, starý dětku, tak zdeformoval lebku? Někdo tě do ní uhodil, čí jsi se tak už narodil? Tak to byl komentář k kvalitě Suchardovy práce, jak to vnímal tehdejší velmi ostrý revoluční a anarchistický básník. Ono ostatně, když tu Suchardovu sochu v roce 1912 odhalovali, tak ona jako nesklidila úplně jako ovace, zvlášť u té jako národovecké části publika, které jako ještě jako mělo právě toho otce národa a mělo tu pietu, tak to bylo příliš moderní, příliš právě strohé, ale slavnostní projev při tom odhalování měl Karel Kramář. A byl to projev zcela v duchu jako nejlepších tradic 19. století a národního obrození. A byl tak patetický a vlastenecký, že pak v satirických listech vycházelo ta socha takhle, že tam stojí ten kramář jako na karikatuře pod tou sochou a říká, ta socha takhle nedodělaná stačí, ono pak stejně až umřu já, tak tady přijde jiná. Že prostě jako měl tendenci nahrazovat, což se mu teda úplně nepovedlo. Tak spíš to byla karikatura vnímání Karla Kramáře a tak, jeho ega. Tak, jeho ega. Takže jdeme se podívat na Františka Palackého. Tady je Martin Roman. A tady Michal Stehlík. František Palacký, muž, který dal jméno této ulici. To je úkol každého vlastence, napravovat všechno to slovo, které nás na naštěstí tolikrát hodilo zpět. František Palacký píše svý dějiny. Já pro sebe nevidím krásnější a vyšší cíl života, než ukázat našemu národu obraz české minulosti, aby se poznal, jak byl hrdiny a také kde chyboval. Na počátku jeho jsou ty dějiny a koncepce dějin a teprve potom je ten politik. Dopisoval se s řadou uměleckých osobností, měl rozsáhlé společenské styky. A aby si uvědomil správnou cestu. Jste krásně řekl, pane Palacký. V tom 19. století byla celá řada historiků, kteří udělali politickou kariéru. František Palacký byl v Praze dost zaneprázdněn, hodně také cestoval a tak za svou rodinou jezdil jenom na kratší období. Ambiciozní mladík ovládal 16 jazyků. Pohřeb otce národa překonal pompézností všechna očekávání. Nesčetná města a obce vyslali delegáty. Já nepochybuji o tom, že to myslí dobře. Ale my dnes nemůžeme vystavovat v nebezpečí dílo našich buditelů. Tady jde o zachování našeho národa. Přepište dějiny! Vy jste začala básničkou, já začnu tímhle. Teplota 2,5 až 10 stupňů. To je dnešní ráno, nebo? Ne, normální teplota 26. května 1876. A kde jste sebral tenhle? To je poslední zápis v Palackého deníku. Prostě on si celý život psal zprávy o počasí.
Tak já, když jsem sledoval dokument o Františku Palackém z 90. let, kde novinář Martin Sekera tak jako tady úplně běhá po Praze a jakoby rekonstruuje postavu. Hledá Palackého s historiky Jiřím Štajfem, ještě doktorem Kořalkou, doktorem Sršněm z Národního muzea, tak jsou tam takové průblesky k té osobnosti. A když tam je v tom Palackého bytě, v tehdy Pastířské, dnes Palackého ulici, jaké jiné také, tak říká, no a tady je barometr. Ten byl na tom pracovním stole, protože František Palacký si denně zaznamenával údaje o počasí. Tak to už o tom člověku také maličko něco vypovídá. No a když si k tomu přidáte, že jako víme samozřejmě, kdy 25-letý Palacký přijede poprvé do Prahy, vystoupí z drožky, ale my to víme nejen který den, ale my to víme, že to bylo i v 10:30 dopoledne, že si schová účtenku z hotelu, kde se ubytuje, a schovává si jízdenky ze všech svých cest, kde kdy celý život byl. Ze všech. A to, že jako něco se narajzoval. A účtenky na všechno. Tak si říkáte, jako... To je povaha. Historik, archivář nebo sběratel prostě hromady lístečků, které pak ohruzo prostě potomci omámení mýtem svého velkého předka uchovávají a předávají dál, takže dneska z toho v Národním muzeu musíte mít celkem jako dost metrů z těch... No tam se toho vejde. Takže já schovávat takhle jako všechny účtenky, tak nevím, co by s tím kdo dělal. No ale tak tady máte člověka, který si denně zaznamenává počasí, který schovává úplně všechno, co se ho týká. A nařizuje hodiny. A pozor, nařizuje hodiny. Vždy pečlivě dbal, aby hodiny šly dobře. Ale to tak, že kdyby přišel k vám na návštěvu, tak své volně nařídí hodiny. Jako tím začne a pak se bude s váma bavit. Protože aby jako šly dobře. Na ten čas jako koncentrován. Jo. A teď z toho složte jako pohled na tu povahu člověka, který je zároveň jako, řekl bych až obsesivní na některé věci, v něčem je velmi jako podrobný a hlavně on neustále všechno tím pádem dokumentuje. On musí mít přehled o tom čase. On když přijede do Prahy a ubytuje se, tak víme, že to byla 10:30, konkrétní den, konkrétní rok, ale zároveň víme, že cirka za přesných 65 minut, abych to nepřehnal, je u Josefa Jungmana. Protože si dal přesný harmonogram toho, kde kdy bude. Což mě připomíná, že podobnou osobnost jsem v našich dějinách zažil jenom jednu. A to Miroslava Zikmunda. A to Miroslava Zikmunda, který si psal úplně stejně jako itinerář, kam přijede, kdy přijede, kolik bude trvat cesta. Ale pro Palackého to bylo vlastně jako v něčem dar z nebes. Ostatně se i o něm jeho současníci vyjadřovali jako o géniovi, protože on si takhle dokázal zorganizovat v podstatě vše. Možná včetně pracovní a rodinné kariéry, ale k tomu se taky dostaneme. Když tady už pak žádný zápis v tom deníku nepokračuje, neboť Palacký v roce 1876 zemře, tak už vlastně ta první jako fáze toho jako ustavování toho mýtu, vytváření té osobnosti v dějinách už jako po jejím skonu, kdy už se nemůže sama na tom podílet nějak, tak vlastně výrazně převezme třeba jako v té první fázi rodina, pochopitelně, jeho vnučka Marie Červinková-Rígrová ve svém deníku Líčením pohřbu popíše 50 stran. I to samo jako je to úžasný pramen pro badatele, kteří jako díky tomu vědí, jako kde se co dělo, ale je to jako opravdu jako zvláštní fokus na to, jako máme tady velkého slavného předka, vyrobíme z něj tu národní ikonu. A teď počkejte, ještě když dojdete k pohřbu, jo? Tak Palacký umírá a to jste přesně u té fixace na data hodiny i po té smrti. Jak je to jako všechno přesné a zároveň jaká to byla osobnost. Tak to 26. května tuším umírá o 16:30 odpoledne. A máme doklady, že kolem 5. hodiny se o Palackého smrti dozvěděli na pražské radnici, kde probíhalo zasedání městské rady. Okamžitě bylo přerušeno, bylo sděleno tato smutná zpráva všem, zasedání bylo ukončeno a na druhý den svolali mimořádnou schůzi, která měla jenom jeden bod, smluvit, jakou formou se má město účastnit Palackého pohřbu. A ještě ten večer skrze Český klub využili pražský telegrafický úřad a rozeslali tu zprávu o Palackém do všech českých a moravských měst. Máme tady doklad i místní o tom, že František Palacký zemře kolem 16:30 odpoledne, 26. května se v Olomouci díky tomu telegrafu dozvědí už večer 26. května. Ostatně i Alois Jirásek v Litomyšli získá tuhle informaci ještě ten večer a vzpomíná na to. Takže to byla rychlá zpráva, která se vlastně již tehdy rozlétne po celé zemi. Co jste dělali, když zemřel Palacký? No, to je ten moment. To je ten moment, ano. Co jste dělali během toho pohřbu, protože tak. To bylo opravdu ten pohřeb obrovské. Měl pak tři části, samozřejmě jako doma v tom paláci v Palackého ulici, tehdy v Pasířské, nebo tehdy v Palackého, myslím dokonce. Následně na staroměstské radnici, kde byl vystaven a pak tedy
byl převezen do Lobkovic, kde je pochován v rodinné hrobce, ale už jenom to, že jako vystaven na staroměstské radnici znamenalo, že tam prostě proproudila celá Praha s přilehlým okolím, aby prostě jako se poklonila na otci národa, ale samotný ten jako převoz do těch Lobkovic, ten byl jako fenomenální, protože to bylo jako 50 drožek, jenom jedna vezla speciálně věnce, protože se jako nikam jinam nevešli, takže byl vůz z věnci vypraven a ta cesta z Prahy do Lobkovic trvala přes 7 hodin těm drožkám. Když opouštěli Prahu někde v Karlíně, tak tam byla veliká slavobrána, na které bylo nahoře napsáno František Palacký a z té jedné strany bylo napsáno mrtev a z druhé žije. Jako, mohli takhle, jako, symbolika. Symbolika veliká. Právě ta symbolika v tom hrála roli tím, že jako rodina to pojme do jisté míry i v té úrovni jako, teď si můžeme říct, jako osobních relikví nebo fetiše, to už je jako jedno, jak si to pojmete, ale tam třeba dojde k tomu, že jako ta rodina začne jako rozebírat tu místnost, ve které dědeček zemře, protože tam třeba zůstane jabko a pomeranč, tak víme, že jabko si odnesl doktor Bráv a pomeranč maminka přikázala sníst, ale slupky usušili a schovali, protože to bylo to pomeranč, který jako dědeček měl ještě si dát a nedal. To jste v rituálech 19. To je bezvadný. No jenže to pak pokračuje i v tom veřejném prostoru, protože účastníci pohřbu začnou rozebírat při tom převozu ty věnce. Chtějí si prostě ponechat tu stuhu, tu ratolest, takže jak ten vůz postupně těch 7 hodin jede, tak to ubývá, je chudší a chudší, dokonce musí několikrát zastavovat. No a vyvrcholí to samotným uložením na tom Lobkovickém hřbitově, kde teda potom šije ukládán do té rodinné hrobky. No a tam už se toho rabování věnců účastní i nejbližší příbuzní. Dcera a vnučka a tak dál prostě řeknou, vem nám taky, protože ta mánie už posedne úplně všechny. Jabko už má Bráv, vem nám taky. Vem nám stuhu. Takže musí zastavit ten pohřeb, sundají z rakve ten jako věnec, ten se rozcupuje na kusy na místě a pak teprve může být Palacký jako slavnostně uložen do toho hrobu. Jo, a ještě se ta rodina stihne na tu rakví trošku rozhádat, protože zjistí, že mladší příbuzné z dalších větví už mluví zase plně německy. Jako, jo. Takže jako nacionalita se tam taky jako projeví. A to všechno víme díky tomu deníku té Marie Rígrové Červinkové, která si to tam jako urputně zapisuje a říká, jako, že sestřenice už zase němčily. Takže se rodina nad tím svářela. Tak ono s tou němčinou, když se dostaneme zase na začátek života v rámci... Pardon, já ještě se pokusím tady přečíst po sobě škrabopisem. Citát, který popisuje právě to rabování. Cupování. Ano, tu však nastala taková pranice a mačkanice o věnce, že museli rakev postavit a odepnupše mašly dali lidem něco k rozebrání. Jo, prostě takhle to tam probíhalo. No ale zároveň jako my se usmíváme nad tím, jak cupují věnce a v rámci pohřbení Františka Palackého dojde k ještě jako většímu rituálu, který dodnes možná nechápeme a s tím způsobem je stále aktuální, což je vlastně kauza mozku velkého otce národa, protože v rámci pohřbení je mozek vyňat, máme jméno konkrétního patologa, doktora, který ho vyňal, aby ho následně zkoumali. Což proběhlo několik zkoumání a nakonec byl uložen depozitáři Národního muzea, teď má svůj vlastní osud, protože je mezi Palackého bytem během rekonstrukce muzea a teď se řeší vlastně jeho další osud. Já radši nebudu zabíhat do detailů, přiznám se, je to i citlivé rodině, ale to, že ten mozek je vyňat, je prostě ta obrovská relikvie. Asi z toho možná dělám trošku nezaslouženou legraci. On ten mozek jako pozůstatek toho člověka je v depozitáři muzea, ale pak se v 50. letech 20. století během komunistické diktatury... Mezi žábami a hady? Byl v Mezinálevi, když to řekneme amatérsky. Pak se rozhodne, že je to vlastně dehonestující. Jo? Když máte prostě jako rosničku, ropuchu, anakondu, Palackého, tak to zní divně. A tak se v 50. letech rozhodnou, že je potřeba to uložit rituálně. A vytvoří se zazděná nika v Panteonu Národního muzea v tom centru. A tam se to uloží. A já vždycky říkám právě v té jako ironické legraci, že ten Panteon sám o sobě je ten jako národní chrám, kde jsou ty velikáni a těch 650 soch a byst a podobně. Ale my ten chrám máme včetně jako relikvií, včetně jako ostatků. Což je pořád jako představa racionálního člověka 20. století, bere za své. Protože se chováme jako prazvláštně vlastně svým způsobem. A to je od toho počátku, kdy se rozhodli vlastně jako ten mozek zkoumat právě proto, aby zjistili, jako v čem byla ta genialita. Poznáme tu genialitu, abychom ji mohli předat dál, ale to úplně jako takhle nezafungovalo. Nicméně to celé otevírá vlastně to, co si bude tvořit základnou většinu toho našeho povídání, tedy to, jak se k takové osobnosti vlastně stavět v dalších letech, jak se k ní stavěli Češi od roku 1876 dál, protože ano, tady na počátku, v tom momentě, kdy to začíná,
začíná ten druhý život, začíná ten velký příběh toho mýtu o Palackém, tak máme téměř orientální jako tedy výjevy z toho samotného loučení. Ale tím vstupuje opravdu toho veřejného prostoru nespochybnitelný prostě kolos otce národa v tom 19. století. A ten jako mýtus začne vlastně jako bujet a samozřejmě jako každý mýtus začne vyprazňovat. Takže o pár desítek let později už tady máme jako jenom symbol a nemáme tady ten obsah zatím. Ostatně, pokud někdo převálcuje Palackého v tom významu, tak je to až Masaryk. A až po roce 18 v tom veřejném prostoru. Ale do té doby je Palacký jako všude a je právě jako integrující postava. A třeba když je připomínáno 100 let jeho narození v roce 1898, tak samozřejmě dějí se různé veřejné šprumprnágle v slavnosti. Prahou prochází průvody, jsou alegorické vozy z výjevy jako z dějin. Jo. Instalují se sochy, ještě ne ta Suchardova, ale ještě jiné. Ale hlavně vycházejí publikace, a to včetně jako Palackého pro děti, ale třeba i publikace jako zpřítomňujícího jako Palackého jako ten národní ideál, sjednocující ideál třeba pro katolíky, protože on sám jako byl evangelík. No počkejte, evangelík, opravdu celý život? No tak musel přistoupit na určité limity, když se chcete dobře oženit, no tak poslechnete Tchána, no. Tak to je otázka, jako potom k těm obrazům se určitě dostaneme, ale jako i té životní cesty vlastně Palackého, když jsem říkal, že on je možná obsesivní, tak zároveň si můžete vzít z Palackého osudu to, že je to prostě tak jako tak člověk z chudých poměrů, který ať už svojí aktivitou a nebo dobrou ženitbou se dostane prostě jako na vrchol a on je velmi systematický, jak v tom studiu. Tady je vlastně nutné vnímat, že se pohybujeme v začátku života tohoto člověka, někdy na počátku 19. století, kdy ty sociální bariéry jsou obrovské. To není tak, že můžete během 10 let být na vrcholu, pokud nejste šlechtic. To ještě tak jako vůbec není. A být na vrcholu, pokud nezískáte jako vlivné přátelé třeba mezi už těmi etablovanými obrozenci. To je ta návštěva Jungmanna nebo Dobrovského. A jeho určitě dostane nahoru jeho hyperaktivita a schopnost i genialita. Ale, také šarm. Ale šarm, mimo jiné, když studuje v Prešpurku, protože on studuje v Trenčíně a v Prešpurku, potom se k němu právě vztahuje ten mýtus toho československého Palackého. Najednou ta první republika může mluvit, ale Trenčína... Moravák studoval na Slovensku, pracoval v Praze. Ale to je jiný Masaryk, jenom Masaryk si dá zastávku ve Vídni, že jo? Ale vlastně máte to už jako... je trošku škraloup. No, Palacký nemá takovýhle. Má zase jiné. Ale máte tady člověka, který studuje estetiku, krasovědu, což dneska taky můžete studovat estetiku, ale krasověda v té době vlastně poznání krásy světa, ale je to filozofické. A on se tím historikem stává teprve postupně, když se seznamuje s nějakými metodami přes Dobrovského, ale vlastně on je na filozofii a krasovědě. To je to, čím se vlastně zabývá, ale to, co ho dostane primárně nahoru v té první fázi, kromě toho, že je šarmantní a naučí se způsobům, jak říkal historik Jiří Štajf, tak to je vychovatelství ve šlechtických rodinách. Jak se tento člověk při tom, že má v úzovkách jenom tu inteligenci, dostane nahoru, tak se musíte dostat přes šlechtu do nějakých jako těchto kruhů. No, kdyby vychovatelství, on těm Šternberkům, Kinským a dalším píše rodokmeny, takže tím oni mu otevřou archivy. A to je začátek vlastně té práce. Tak postupně přemluví dokonce Schwarzenberg na Třeboňský archiv, což je úplně klíčové. Ale já bych ještě zůstal v těch uhrách, kde když vychovává děti různě, tak tam zažije i první lásky. V rámci... Takhle skandální my budeme. Ne, bylo mu 20, 19 a... No, to je dost skandální. No, nebylo mu to úplně přáno, to je pravda. Ostatně odchází brzy do Vídně vychovávat dál. Ale mě třeba zaujala jedna věc z hlediska, když mluvím o té genialitě a tom, jak třeba dneska vnímáme lidi, když něco umí, když něco znají. Tak u Palackého já nebudu říkat ani číslo, protože se často mění. Ono se mluví až o 16 jazycích, které ovládal, což je prostě hranice nemožného. Mně se v jedné té definici líbilo, ovládal teď XY jazyku na různé úrovni. Myslím, že to ten dodatek tomu dává jistý jako racionální parametr, že ne všechno musel ovládat brilantně. V rámci dějin, prostě latina, řečtina, staroslověnština, my, co máme za sebou zkoušku ze staroslověnštiny, tak jako hluboce se skláníme před jakoukoliv znalostí. My, jako co ji nemáme taky. Tohoto typu. No a pak je tady ten moment té kariéry, protože Palacký není primárně jako narozen jako historik, on se do těch dějin zamiluje, jak jsem řekl, dělá filozofii, estetiku, ale hlavně ta doba je plná těch romantických literárních bardů.
prostě píše básně, pokouší se o epos o Napoleonovi, pokouší se o nějaké dramatizace. Konec konců, vy jste říkal, že byl za Jungmannem, ale on ještě poměrně brzy po tom návratu jako začne navazovat styky s Václavem Hankou. Taky má zájem o rukopisy a podobné věci. O rukopisy s velkým R? Ano, s velkým R. Konec konců Palacký věřil v jejich pravost. Jako není to Masaryk v tomto ohledu. Takže ano, ta romantika tam hrála velkou roli. No a to zajímavé je, že ta díla literární rozhodně tak úspěšná nebyla. Tak. Ona je otázka, kde se ta romantika potom trošku pozdějším věku transformuje v jistou marnivost. Málo se to ví, my ho máme tak s tím jako hezkým jako účesem z první poloviny 19. století, vždycky načesaným dopředu, ale to byla paruka po většinu života. Prostě to plešatění neunesl a řešil to parukou a ty problémy se štítnou žlázou, které měl, řešil tím epesním vystojatým límcem. Že jo? Takže jako tady je otázka, kde se láme šarmérství v marnivost, protože život si vás formuje nějak. No. Tak Jiří Kořálka ještě zmiňuje, že poslední paruku se koupil rok před smrtí za 16 zlatých, takže jako do konce života. Takže utrácel. Máme na to totiž ty účty. Tam je zrada. Musíte schovávat jen to, co chcete, aby po vás zůstalo, ne všechno. Na tomhle případě víme nejenom o té marnivosti, ale o tom, že samozřejmě jako ta osobnost chce nějak vypadat v tom veřejném prostoru a zůstává šarmantní. Ostatně doba chtěla po mladých mužích, kteří chtěli v té společnosti uspět jako mnohem, mnohem více věcí. Palacký hraje na harfu, varhany i klavír a musí se naučit hrát na klavír čtyřručně. No ale proč? No, aby se dalo hrát s nějakou slečnou. No právě. Protože pražské vyšťanské salony jsou tak trošku svatební trh. Takže to je prostě hledání té budoucnosti, to jsou ta 20. léta 19. století. No a tomu vyjde, najde si Terezi Měchurovou, která je z dobré, bohaté rodiny, mnozí mu ji závidějí. A tatínek právě řekne, no tak dobře, ale... Velkostatkář a advokát. Tak, ale děti budou katolíci a dcera nepůjde na evangelictví, takže hochu, ty se musíš požádat církev o to, aby ti to dovolila, takže Palacký velkoryse nebo snad racionálně sleví ze svého domácího protestantství a rodinu vede dál v katolictví. No, zároveň někteří mu ji rozmlouvají, byť je to jako skvělá partie, protože má nemocné srdce a oni mu říkají pragmaticky, jako vezmej si ženu s nemocným srdcem a brzo ti umře a co budeš dělat dál. Úplně prakticky někteří přátelé, ale je tam ta závist kvůli tomu majetku. On se dostane prostě jako na vrchol těch měšťanských salonů, byť teda advokát Jan Měchura byl poměrně drsný a despotický, to znamená, řídil svoji dceru i po sňatku, což se Palackému zase příliš jako nezamlouvalo. Stejnému Palackému, který se stane úplně stejně despotickým ke konci svého života, zase jako autoritářský genius, kterého všichni uctívají. Tak viděl to, tak to převzal. Dědeček a jeho pomeranč. Je to trošku blízko. No nicméně, když se vrátíme k tomu, co zbylo, tak já tady schválně jsem si takhle vypsal pár jako, ne citátů, ale motivů spíš, nebo výroků takových jako zlidovělých až, jako, které potom Palackém někde zarezenují v té hlavě ještě dneska. Jako, spíš zarezly. Nebo zarezly. Stýkání a potýkání Čechů s Němci, nebo s Germány teda v jeho verzi. Husitství jako vrchol českých dějin. Byli jsme před Rakouskem, budeme i po něm. Svůj k svému a vždy podle pravdy. To je mimochodem moc hezký slogan, který asi není z těch nejoblíbenějších dneska nebo nejvíc zapamatovatelných dneska. Svůj k svému. A vždy podle pravdy. Ale to je právě slogan, který se jako pak po té smrti začne masivně využívat a řekli bychom v souladu s naším podcastem přepisovat, protože i třeba jako Albin Bráv, a že je teda příbuzný, tak a je národohospodář, tak prostě z tohoto udělá vlastně slogan českého začínajícího podnikatelství a především jako těch spořitelen, kampeliček, prostě český kapitál k českému kapitálu. Jako české hospodaření má být, už Palacký říkal, svůj k svému. On to teda moc nacionalisticky nemyslel původně a bylo tam ještě to vždy podle pravdy, tak to úplně se k tomu podnikání nehodilo. Ale ono se to pak jako překrucuje vesele dál a ostatně i to potýkání Čechů a Němců, které u toho Palackého je mnohem strukturovanější, je psané v nějakém historicky daném kontextu, tak třeba jako Josef Pekař říká, ale on to nemyslel jako boj, jako to není míněno jako boj Čechů s Němci, to je míněno jako to stýkání a potýkání, to soužití v jednom prostoru, což upřímně řečeno, říká Pekař, pro Čechy po většinu toho času bylo civilizační. To je prostě posouvalo dál, setkávali se s jinou literaturou, dostávali se do jiných sfér.
tohle pak překroutí nacisté. Řeknou, vidíte, i Pekař říkal, že Palacký říkal, že Češi se vždy učili od Němců. A takhle si vezmete ten výrok a jako v tom toku dějin ho překroutíte několikrát, až teda naštěstí tenhle jako o tom potýkání Čechů s Němci pak v 90. letech vymizí dost. Ale se k němu asi nevrací. Já vám to tak hezky odbočím. To jsou ty jako rodinné věci versus ty velké historické. Kromě toho, že on musí podepsat revers pro katolictví svých dětí versus svůj protestantismus, tak to, co je mu vyčítáno, je, že Měchurova rodina doma mluví německy. On ten otec národa si vezme Terezii a celý život, když si psali, samozřejmě mluvené slovo může být jiné, celý život, když si mezi sebou píší, tak si píší německy. Ten představitel, kterého máme na tom piedestalu, má prostě jako to potýkání a stýkání s německým živlem doma. A takový Jiří Štajf právě cituje ještě jako pocit té Terezie, která do jisté míry vlastně skrze ní a ten majetek Palacký má svoji svobodu probádání, psaní, politiku a další. Takže je její výrok, který právě i jak zazní, je vidět, s čím se potýkali nebo nepotýkali, protože když Terezie mluví o své muži, tak třeba řekne, ach, wie mein Mann unpraktisch ist, was möchte er anfangen, wenn ich nicht wäre. Co by mohlo dělat, kdyby mě nebylo. Ale je to psané německy, protože to je to, jako, to, je to doma. To je můj oblíbený vtip. Můj muž bude ministrem, kdo by to byl do mě řekl. Tak přibližně takhle to možná Terezie Měchurová to měla. Palacká vnímala. Kdo by to byl do mě řekl, že můj muž bude otec národa. Tak ano. Tak jsem podala výkon. No nicméně... vlastně pro vnímání Palackého i v tom jako 20. století potom dál je asi zásadní to, že už v tom roce 1898, kdy dojde k tomu jako největším oslavám, prostě největšímu vrchol toho mýtu vůbec, tak to vlastně zároveň přichází do doby, kdy politika, kterou prezentoval Palacký a jeho následovníci jako Rieger a tak dále, jde lidově řečeno od válu v tu chvíli. Ona vlastně končí. V tom momentě, kdy se Palacký nejvíc připomíná a rozhoduje se o tom, že se bude stavět ten pomník v Praze a tak dále, tak vlastně v tu chvíli zůstávají ty dějiny, zůstávají ty myšlenky, zůstává ten symbol otce národa, ale ty politické kroky, které nikdy nebyly nějak zvlášť v jeho případě úspěšné, tak navíc jako úplně opouštějí ta česká politika jde jinudy a míří postupně k Masarykovi. Vlastně. Ostatně i část těch nekrologů hned v tom roce smrti se více i na té české scéně věnuje té dějepisné práci a jako obloukem obejde tu politickou roli, protože někteří už byli radikálnější a vnímali politiku jinak, tak řekli, ano, toto je nepřekročitelné, což jsou jak vládní rakouské noviny, tak někteří mladí radikálové, kteří mluví o historikovi, ale ne o politikovi Palackém. A navíc ještě je to doba, ten konec 19. století, kde už jsme nejsme za rukopisným sporem, ale už je otevřená diskuze a už se to jako dávno rozštěpilo. A máte tady Golovu školu a máte tady Masarykovu školu nebo Masarykovy stoupence a ani jedna po těch rukopisných sporech, v rukopise se tyhle dva směry shodnou víceméně a říkají ano, Palacký není ani vědecký historik, oni vlastně mu v tu chvíli neuznávají jako do konceptu vědy jako takové, říkají to je literatura, to je poezie, to je národní mýtus, který je potřebný, který potřebujeme, abychom nějak vytvořili ten příběh, ale není to vědecké bádání. Konec konců Josef Pekař v tom roce 1898 napíše celý soupis Palackého vědeckých omylů, takže jako k oslavě z tého výročí narození. Je to ten poměr k tomu dost viditelný. No, nesnesitelný chlap ten Pekař. Tak. Ostatně to Masarykovi napsal to tež. Tak, i Gol konec konců, jak byl umírněný a moc se veřejně neprojevoval, tak dost zjevně zastával ten postoj, že jako dějiny nelze tak jako Palacký vykládat skrz vrcholy a pády. To je největší období, to je temno a tak dál. Říká, lze to vykládat jen přesto, že je to nejednoznačné, že to je rozvrstvené, že to je plastické, že to nejsou jenom ty slavné chvíle, ať už pozitivně nebo negativně, což právě Palacký konec konců dělá. No, já myslím, že se zároveň Palacký trefil v tom, že lidé tohle potřebují. Ano, vytvořil mýtus. Myslím si, že to, že vycházejí v té době ta lidová vydání, je přesně to, kam to mělo zamířit v tu chvíli. Ale Masaryk taky nakonec vezme a zcela ve svém duchu sice polemizuje s Palackým, taky ho nebere jako svůj vzor, nicméně do toho svého pojetí českých dějin ho zařadí. Vřadí jeho mýtus do svého vyprávění a použije ho a překroutí ho tak, aby se mu vlastně hodil. No, tak Palacký u Masaryka je ten korálek navlečení na vymyšlenou červenou niť našich humanistických a protestantských dějin. V jeho případě prostě Masaryk řekne, my jsme Hus, my jsme Chelčický, my jsme Komenský, my jsme protestant Palacký a já se jmenuji Masaryk, tak z Cimrmana.
Jo, ale tam ty katolíci jako nejsou. To je prostě Palacký se mu hodí tak v tom národním příběhu. Proto se mu tam hodí, ano. No a to je vlastně tak, to je vlastně situace, ve které Palackého mýtus vstupuje do 20. století. Je lidový, je to, jsou to ty hesla, jsou to ty vyšívané dečky, je to ten s těmi nápisy, že jo? Byli jsme před Rakouskem, budeme i po něm, to bylo oblíbené, ale není to už vlastně ten historik, už to není ten tvůrce té národní politiky, ta už je úplně někde jinde. No a v roce 1912 vznikne ten pomník, o kterém jsme už mluvili, ale i to už je přijato jako diferencovaně, už i část společnosti říká, jako to je prostě moc a proč máme oslavovat někoho, kdo vlastně už neurčuje nic z toho národního bytí, tak jak my si představujeme do budoucna. Ti modernější už šli jinudy v tu chvíli. To nehledě na to, že česká společnost je úžasná v tom, jak některé věci dokáže z té historie vytěsnit, nepamatovat si, stavíte pomníky, je to ten otec národa a pláčete, jak byl úžasný, ale nikdo už si nespomene, že v dobách po revoluční krize někdy kolem roku 1852 nezvolili Palackého a ani do muzejního výboru u muzea, které vlastně spolu vytvořil. Nikdo už jako nespomene na to, že ho vlastně donutili rezignovat z výboru pro národní divadlo, protože se nehodil, že by mohl být pro rakouské úřady jako ne úplně ten pravý, že ho vlastně česká společnost v 50. a 60. letech ve smyslu své opatrnosti trošku poslala stranou, protože by se nemusel hodit v rámci toho režimu. A teprve po etablování, když ho císař jmenuje do té panské sněmovny jako zase prvního Čecha, 1861, tak řekne, no tak vlastně ten Palacký, to je vlastně jako úžasné. Ale těch 10 let bylo spíš jako depresivních a Jiří Štaj v té knize píše o tom, že on se upnul na dějiny a na rodinu. Ale na to už se zapomene. Potom už je to prostě ten otec národa. No nicméně, když v roce 1918 přijde vznik státu, tak i v té symbolické rovině v tom veřejném prostoru ty davy běží k svatému Václavovi na Václavské náměstí, nebleží na Palackého náměstí k otci národa. Tam se tlačil na nábřeží. Mohli by padat do Vltavy, jako to je pravda. Ale jako hudba vyhrávala na příkopech a vy poběžíte někam za Karlák, to bych neběžel. Je to náročnější cvik, ale jako symbolicky bych to čekal spíš než toho svatého Václava, který v tu chvíli jako nemá žádnou spojitost, ale jako otec národa není oslavován v roce 18. A jak jsem říkal, prostě po vzniku republiky ho symbolicky převálcuje ten masarykovský mýtus a přijde jiný vysoký štíhlý muž a přepíšet význam Palackého, což je svým symbolem. Což je krásný příběh, o kterém jsme se bavili, když jsme sem jeli, jak moc nebo málo můžeme vidět, protože jako nejsymboličtější v tom dnešním prostoru je ta 1000korunová bankovka, na které máte Palackého. V konečném důsledku. Ale bavili jsme se o tom, jaká je jiná role za první republiky u těch bankovek, protože ta republika přemýšlela, koho dá na kterou. Takže Masaryka jste měli na 100 a Palackého na 1000 koruně, což tehdy opravdu jako neviděl každý běžně, jako tu bankovku. Něco jako ve stylu, kolik z vás má dneska u sebe v peněžence 5000 s Masarykem? No, asi nikdo. Tak. Ale netrumfujte se nám tady, protože vás začnou tady lítat Masarykové. Ale první republika přemýšlela přesně ve stylu, s jakou bankovkou se ti lidé mohou velmi pravděpodobně setkávat jako často. A tudíž dáte na nižší bankovky toho, koho chcete více propagovat. Že? Mimochodem říkáte přemýšlela, myslíte, že tvůrci našich jako emise přemýšleli, když to tvořili? Jako to je aktuální emise? No. Jako, že se máme vztahovat ke Karlu IV. A Janu Amosi Komenskému? Proto ty máte v kapse nejčastěji asi. Ale představě se vztáhnu ke mně Destinové nebo Masarykovi. Myslím, tak já bych se vztahoval Jejda. Jak v které dekádě. Ale v konečném důsledku si myslím, že nepřemýšleli tímhle způsobem jako ideologický. První republika takhle přemýšlí. Palacký je symbol, tak ho musíme dát, ale Masaryka musíte vidět, vlastně mít na očích denně. Proto musí být na té bankovce, kterou máte velmi pravděpodobně u sebe. Když máte plat jako 2015 měsíčně, tak rozhodně nebudete jako mávat Palackým v koloniále. Prostě no, tak jako nebude. U tohohle jako výskytu té osobnosti ve veřejném prostoru trošku skočím do protektorátu, ale vrátíme se ještě do republiky. Ono samozřejmě s příchodem protektorátu je Palacký i v tom veřejném prostoru musí být jako omezen. Jako není to úplně, sice to stýkání a potýkání jako se dá vykládat, jak jsme si řekli, jako i Palacký říkal, že se Češi vždycky inspirovali od Němců, což jako se mnozí snaží, ale přece jen v tom veřejném prostoru musí zmizet, takže Palackého ulice se znovu stane Pasířskou. Palackého most je Mozartův a Palackého náměstí je Rudolfovo. To radši korunní princ, než
To radši to staré německé, rakouské, tak, než cokoliv českého. Než starý rakouský austroslavista. A ještě konec konců je ten pomník poničen, takže po válce se musí obnovovat ty bronzové skulptury, které jsou kolem Palackého, protože ty jsou poničeny za války. No nicméně za republiky je zvláštně, je to hezky vidět na tom, jak se ten, jako kdo se k tomu Palackému vztahuje a jak s ním nakládá, protože pokud se k němu někdo vztahuje ve 20. letech, tak je to právě Karel Kramář a další lidé kolem něj, je to ta národovecká politika. Kontinuálně se k němu vrací ale kriticky Josef Pekař, který jako je až do konce života vlastně zván na různé slavnosti připomínající Palackého jako významný řečník. A vždycky to nějak pohaní. Pozvěte si Pekaře někam, jako to bude vždycky špatně. Jako. Tak. Vždycky vám řekne, v čem se mýlíte, a prostě sympatický chlap. No nicméně, když v roce 26 se připomíná 50 let od smrti Palackého, tak Masaryk to třeba vyřeší tak, že nechá vydat znovu svoji starou brožuru. S gestem jako nemusím měnit ani slovo. Prostě vše už jsem řekl, nic nového k tomu nepřidám. A... Je tam to masarykovské Palacký a já. Tak. Když já jsem psal o Palackém. No, jako a jediný, kdo vlastně v roce 26 vydá jako nový náhled na Palackého a pokusí se ho nějak aktualizovat a vtáhnout, tak je Zdeněk Nejedlý. A tady už se dostáváme prostě... Ale předpokládám, že napsal pouze první díl. Ano, slibované pokračování se už nekonalo. Pokračování ale... všech životopisů příště. Nicméně už tady vlastně je ten Palacký jako stavěn do té role, že ano, byl to zakladatel té buržoazní politiky, ale v té její mladé fázi, kdy se ještě opírala o lidové vrstvy. Už tam je jako ta tendence k tomu udělat z Palackého prvního marxistu, což se pak teda jako po druhé světové válce stane. Tak na to má Jiří Štajf moc hezkou tezi v tom druhém životě Františka Palackého, kdy říká, Palacký byl naprosto maximálně ořezán o všechny vlastnosti, které by se nehodily. Za to na něj byla nalepena plastelína ideologie, aby byl dostatečně revoluční a lidový. Takže lidových vrstev, to je v pořádku, revoluce 1848, nebudeme se bavit o tom, že on byl spíš konzervativnější, ale když to hezky propojíte a trošku jako zabalíte, tak můžete pracovat v 50. letech i s Palackým. No a můžete s ním pracovat i za protektorátu, což, protože tamto vracení se k těm národním dějinám je poměrně časté, ono to trošku vypadá, jako, že to je nesmysl. Nám to trošku přijde jako divné, že dovolí protektorát Čechům, aby se vraceli ke svým národním dějinám, naopak on to chce. Hezky to vidět třeba ve filmu. Když si vezmete paměti některých režisérů, herců, kteří tvořili za protektorátu, tak tam najdete takové ty pasáže, jako jo, byla cenzura, bylo to těžké, ale dokázali jsme jim pod rukama natočit Babičku. Že nás ta Babička byla schválena v Berlíně, točila to UFA a Zisky šly do Berlína. Jo, říkalo se tomu národní filmy a točili se právě za protektorátu, protože prostě propagandistický účinek byl úplně jednoduchý. Večer běžte, milí čeští dělníci, do kina, poradujte se s Babičkou a ráno zase do zbrojovky dělat kanony. Jako jo, prostě bylo to tahle logika. Je to hezké české tak, 19. století, tak je to 19. sentimentální. Tak, a včeličky, Barunko vstávej, ano. A Babička vám revoluci nespůsobí. Tak, a ten Palacký se ocitne někde v tam, on se ocitne vlastně pocitově v tomhle koutě toho jako... elegantního 19. století, které vlastně ničemu jako nevadí. No a pak přijdou jako někteří borci, kteří přesně vezmou tu plastelínu propagandy a mohutně teda modelujou. Jeden z nich je Emanuel Weitauer, což je taková jako zvláštní figura, dneska zapomenutá asi i dobře, ale to je člověk, který v roce 1921 zakládá Komunistickou stranu Československa, jeden ze zakládajících členů. Pak je to za protektorátu aktivistický novinář píšící pro Třetí říši. Jako jo. A je to jeden z mála významných nebo viditelných Čechů ve veřejném prostoru, který má ten osud na konci války, že zmizí a nikdo neví, jak to s ním dopadlo. Do dneška jsme se to jako nedozvěděli. Někde ho něco zavalilo, nebo pak byly teorie, že někde v Chile, nebo tak. Temná figura. Pro mě je temná v tom, že po Peroutkovi převezme přítomnost za protektorátu. Ale tenhle člověk, protože psal s obdivem hodně textů o nacistickém konceptu nové Evropy, on v tom viděl tu budoucnost, tak napíše a během protektorátu několikrát vydá, tam bylo mnoho reedicí, knihu Český mýtus, aneb co nám lhaly dějiny, a tam ten Palacký je dokonce jako dvojaký. Tam je Palacký jako ta postava, která právě vytvořila ty vylhané dějiny, že s tím husité jsou největší etapa českých dějin a tak podobně, takže na toho Palackého nakydá tu špínu, ten za to může, ale zároveň tam právě sehraje tu figuru, o které jsem už mluvil, říká, to jeho potýkání Čechů s Němci je vlastně, jak říká Pekař a jak říká Rádl. Je vlastně ta pravda. Tak,
To je vlastně to civilizační, to je to vývojové. Češi velmi dobře už tehdy věděli, kdo je v Evropě lídrem a komu mají věřit a za kým mají jít. A teď to prostě vezme a tak to vohne. Ale nejen Palackého, ale i toho Pekaře a Rádla a další, kteří se k tomu vraceli úplně jinak a demokraticky, tak je prostě ohne k obrazu svému a vytvoří úplně jiného Palackého, než bychom asi našli v Palackého dílech jako takových. Ale pak se díváte na Nejedlého v 50. letech, 70. léta, 80. No, doslovně no. díváte, protože v roce 1949 vznikne můj oblíbený film Revoluční rok 1848, jestli jste nevěděli, tak doporučuji si vyhledat. Podezírám autory Cimrmana, že ho museli ne, vidět stokrát. Není potřeba podezírat, to je jistý, já se ani nebudu Zdeňka Svěráka na to ptát, to je prostě úplně jistý. Ten film má teda 2 hodiny, tak jako je to samozřejmě o pražské revoluci v roce 1848. Ale nejkouzelnější je ten začátek. Režíroval Krška, na scénáři se podílel Vávra, takže to už jako jasně říká, co se bude odehrávat. No, odehrává se slovník v podstatě. A první scéna, poté co teda titulky trvají úvodní 7 minut, protože pod nima musíte odehrát Smetanu v pochod studentské legie, tak tam 7 minut hraje hudba do tmy a pak proběhnou titulky. To byla doba, kdy lidi ještě vydrželi titulky na začátku. Ale jako se taky změnilo. S celou orchestrální skladbou třeba. Jako. Tak první vstup je ten, že sedíte u fričů v salonu a teď já si to fakt jako nevymýšlím, budu podezírat, že tady fantazíruju, ale sedí tam manželé Palačtí, Palackého hraje Zdeněk Štěpánek, jak jinak, všechny hrdinné figury od 50. letech hraje Zdeněk Štěpánek, ten to odskákal všechno. A sedí tam, i ty figury to odskákali. Je tam Karel Havlíček Borovský, je tam samozřejmě, jsou tam fričové, včetně mladého revolucionáře. Božena bude? Je tam Božena Němcová přítomná, je tam Mánes mladý, je tam Smetana, prostě sedí tam Orloj národních výtečníků. No a jenom Cimrman čeká venku. Ne, Cimrmana nepustili. A samozřejmě diskutují o politické situaci v Rakousku, co znamená pro Čechy a tak dál. Ale oni tam jako říkají ty věty ze svých děl, oni se citují. Takže Palacký tam sedí a vlastně říká první větu dějin, jako bylo mou radostí národu přinést, to tam sází, jako jo. Tak na to koukáte. A samozřejmě to vrcholí úplně, jako když se pohádají, protože mladí frič, jako pánové z Repílu jsou, chtějí na barikády a Havlíček tam jako z hlavy hodí epigram, jako jo. Hraje ho Josef Beck mimo. Takový to vzájemný, tak se vzájemně ocitujme. Teď ještě, věděli, kdo a, je kdo. A ještě to je celé jako v Cimrman ležící spící, protože se oslovují příjmeními, aby divák v roce 49 věděl. No ještě nebyly jako dneska ty grafický titulky, nebyly tam titulky. Dubček, Novotný, abyste se vyznali. Takže to vypadalo jako paní Němcová. A máte nový epigram, pane Borovský. Což je, takhle se běžně lidi baví nad kafem, že jo. A co ty knihy na Strakonicku, Boženo Němcová? Ano, u ty Němcovy to zvlášť vtipný, protože se jí paní Palacká ptá, jak vám jde prodej těch knížek na venkově, paní Boženo. A tam sedí Fabiánová s tou pěšinkou, jak z obrazu, má ten lajntuch přes sebe hozený, vypadá oživený obraz Boženy Němcové, něco odpoví, to víte, jde to pomalu, ale snažím se, a do toho někdo řekne, tak hodně zdaru, paní Němcová, aby to už jako jo, každému došlo, kdyby náhodou paní Boženo a ten zjev nestačil. Jako. No a samozřejmě po té, co se rozhádají, tak aby se uklidnili, ta scéna končí tím, že Božena Němcová řekne, zahrajte nám něco, pane Smetano. Mladý Bedřich Smetana usedne ke klavíru, začne něco preludovat a poslední věta, kdy to jako vymizí do zatmívačky, kde se někam dál v tom ději, kdy ta Němcová říká, co jste nakreslil, pane Mánesi. A ten tam stál, celou dobu stojí v rohu, jen se tak jako do notísku tam jako čerta. Jo? A Orloj, prostě oživlej. A ta scéna má asi 10 minut, jako jo. Jako fakt, to doporučuji se podívat, jako, není to ani z půlky tak komické, jak to teď znělo, jako. A samozřejmě to tak trošku pokračuje, tam fantastická figura Hospodského, kterého hraje Marvan, který pomáhá těm revolucionářům, začíná kostýmně ve vestičce ve svý hospodě, říká, pánové, nečtěte mi ty noviny nahlas, protože mi přivedete do neštěstí. Takový palivec. A končí jako člen národních deputací k místodržiteli, ale to už na sobě má nějaký ruský hábit, včetně papaky a meče zahnutýho. Jako jo. Kde se to na tom českým Hospodským vzalo, netuším úplně. Ale prostě představa 50. let, po začínajících 50. let o národním obrození. No a právě Palacký je tam zobrazen vlastně celkem realisticky v tomto ohledu, jako člověk, který spolu s Borovským tu revoluci jako krotí. Je to ten racionální, rozumnej politik, který jako vyzvedne teda toho zajatého tůna z té věže v Klementýno, řekne, takhle to nejde, chlapci, musíte jako vyjednávat a tak jako je tam zosobňován Borovský, tam říká moc hezky v jednu chvíli Fričovi, říká, nejdřív program, potom revoluce. Takhle jako, no, taky citát. Citát, ano. Takže sami takhle citují, takže Palacký do 50. let vstupuje vlastně filmem.
filmem, jak, že byl k vidění, což taky nebylo dlouho. Tady moc filmu o Palackém nevzniklo vlastně. No ale zároveň, když jde těmi dalšími dekádami, kdy se úplně nehodí, kromě té ideologické plastelíny, upřímně řečeno, když se někdo narodí před 225 lety a jsme v roce 2023, tak naše schopnost pochopit toho člověka a přes jako příkop dvou století a vnímat, co ta osobnost byla, vlastně začne vlastně jako limitně se blížící nule, pokud bychom neměli všechny tyhle příběhy. Je to strašně daleko. My se vztahujeme k někomu, což se stalo jistým vyprázdněním těch 90. let, kdy se právě řeší ten Orloj, koho dáme na bankovky, tak ten Palacký pořád ještě tam jako být jako by musí. On pak samozřejmě ten Nejedlý a jeho následovníci s tím, že udělají ten jako fantasmagorický výklad, že od Palackého si vezmou ty husity jako největší vrchol dějin, proto z Palackého udělají toho divženého marxistu, člověka, který obdivuje v dějinách lidové vrstvy a tak dále, tak tím, že udělají tenhle jako veletoč s ním, tak tím vyvolají protitah. Takže už jako od konce 50. let a v 60. letech vznikají texty, které se snaží toho Palackého spíš nahlížet jinak a bádat v něm, aby opravdu se vracejí ti historici třeba k němu. Dokonce to postihne i to rozdělení mezi oficiální historiografii a disent třeba potom v 70. letech, kdy vznikne knížka Petra Pitharta, Jiřího Příhody a Otáhala Milana pod pseudonymem Podiven. A tam vlastně se k Palackému velmi kriticky vztahují a jsou k němu vlastně jako velmi ostří, bych řekl. Ale už si myslím, že to je v takové jako... A to už je akademické. To je hodně intelektuálské v tom veřejném prostoru. Já jsem hledal v poslední době, třeba 20 letech, kromě té bankovky. Jaromír Nohavica, František Palacký, píše svý děj. No tam máte. Máte Nohavicu a pak na mě... Po kultuře. Jako když googlujete národní bardy, tak na vás vypadnou prostě bizarnosti, samozřejmě. Takže v roce 2009, kdy se připomínalo, kdo ví co, má TV Nova nějakou hezkou reportáž na téma Palacký. A pro ten postmoderní, divný, zrychlený a jiný svět je to hodně právě o tom, jak to byl elegán, jako máme prostě jako v těch starých portrétech, ale jak hrál kulečník a hrál na ten klavír a miloval ty maďarské hraběnky a bylo to všechno úžasné. A ten článek se jmenuje Palacký, génius k pomilování. To ohnete úplně někam jinam v tom, jako abyste vyvolali senzaci. Se podívejte na poslední filmy nebo v posledních let na filmy o dějinách, jak tam není peřina, tak to neprodáte. Musí být. Božena Němcová. Božena Němcová například. A mě tam ještě zajímá vlastně jedna věc, kromě toho vyprázdnění nebo hledání vůbec jako Palackého, co si z toho bereme, jak on sám sebe nahlížel. Když jsem sledoval ten dokument právě, kde mluví hodně historici jako Kořálka nebo Štajf, tak je tam jako bezesporu i to, co se hraje to okolí vůči němu, jako vědomí geniality. Jako vědomá věc. Což nám už přijde trošku podezřelé. To už je jako podezřelé, když už máte pocit, že máte jako ten životní úkol a právě ti historici říkají, na rozdíl teda od Pekaře, který to kritizoval, že jeho vlastní sebepojetí bylo, že nepíše dějiny, ale že píše pravdu. Že to je ta nespochybnitelná pravda, kterou nikdo vlastně už nemůže překonat, protože on si obsal ta regesta, on byl v tom Římě, ještě jako protestant se dostane do těch archivů, on byl ten pracovitý, on zná ty jazyky. On ten výkon podal konec konců. Obrovský výkon. Tam se mi líbí jeden z citátů, když studuje v Římě a vlastně opravdu se jako první dostává do vatikánských archivů, kdy jak pracovitostí, tak přesvědčením těch lidí, kteří spravují ten archiv, ho nepustí do archivu, ale ten archivář mu půjčuje ty věci k sobě domů. Vlastně takové jako, české řešení. Takové české řešení, jako ten protestant úplně, že by chodil po těch vatikánských chodbách. Do knihovny, jo, do archivu ne. Takže si může opisovat jako ty buly, ke kterým se vlastně dostane jako první vůbec těch velkých dějin. My to máme pak v učebnicích. A on teprve si sáhne na ty velké dějiny. Což v jeho případě znamená, že tam sedne a opíše nám to. Ale jako, a jsou to hodiny jako a dny, začne kolabovat zdravotně, prostě žaludečně, přestává vidět, prostě sedí a maká, když to řeknu úplně zjednodušeně, ale zároveň si píše velmi podrobně deník. A to je taková jako ne česká vlastnost Palackého, ale vlastnost naší společnosti, kdy mnohé věci jako vrhneme, ať je zvládne jedinec, protože je nezvládne instituce. Tak Palacký píše již v té době, budu parafrázovat, to, co já tady teď dělám pro český národ a dějepisectví, dělají v civilizovaných národech celé instituce. Sám musím hledat, sám musím přepisovat, sám musím dělat to, co jinde dělají celé akademie. A to je taky jako vlastnost té doby, že on to opravdu vzal na sebe. Dneska už nikdo nebude novým Palackým, že napíše sám velké dějiny.
bytě dovedl do nějakého 16. století, ale ten obrovský výkon, který je dán jak znalostí archivů, cestami mezi Švýcarskem, Itálií, německými zeměmi, on se dostává k věcem, ke kterým nikdo do té doby ani jako nepřičuchl, ale zároveň jako fyzicky. Opravdu to jsou jako fyzické přepisy, pomáhá mu s tím v rámci výroby faksimilí jeden z přátel jako malířů třeba v tom Římě. Ale jeho sebepojetí, kromě té geniality, bylo, že on opravdu to bral tak, že má historický úkol, který nezvládne nikdo jiný. To je sebe. Vědomí, ale ne v pojmu jako sebevědomí, jak to vnímáme, ale sebevědomí, co umím a co bych měl přinést. No nicméně, a tím se vracíme, takhle na závěr se vracíme na kruhem, tam, kde jsme začali, vlastně on ty dějiny dopíše poměrně krátce předtím, než zemře. Jako to vlastně opravdu celoživotní dílo a když je dopíše, tak to rodně říká, tak mám to, a to zase parafrázuje, je to zápis z těch deníků, z těch jestli dcery nebo vnučky, teď nevím. A říká, tak jsem to dopsal a teď můžu v klidu umřít, ale nerad bych vám tu lapálii udělal. Že jo? A on za pár dní si tam píše, tak nám tatínek nebo dědeček tu lapálii opravdu udělal. Ale jako vlastně završí to dílo tím, že opravdu jako zaklapne a jde. Jako tam je až tohle. Já se chci nakonec zeptat na jednu věc. My jsme tady říkali různý výroky a co z toho Palackého dneska zbyl? Protože třeba Jiří Rak v 90. letech vlastně říká, tím, že nám zbyl ten mýtus, že už vlastně nemáme přes ta staletí, logicky, vztah té živé osobnosti a kdo z nás četl Palackého dílo jako celek. Říká, jako nezbylo nám jenom jakési pocit toho, že Češi a Němci jsou dualita, že to je spor, který jsme si promítli do toho 20. století a tam jsme ho brutálním způsobem přivedli k nějakému výsledku. A není to jenom tohle? Zbylo ještě něco jiného? Jako, dá se něco ještě najít na Palackém, co je dneska k životu? Když se na mě díváte, tak musím říct, že muzeum. Ale nejenom to, že jako Palacký už je mrtvý, když se staví ta budova, kterou všichni známe, ale jeho reforma ze 40. let 19. století není dobová reforma. On prostě postaví to muzeum na vědecký základ. Nemáme dalších 50 let, 40 let ještě univerzitu a tam se děje všechno. Nejstarší vědecký časopis, který se založí vlastně v rámci muzea, to je prostě cesta do vědy a cesta do paměti. Byť teda mě byl sympatický tomu, že nesnášel archeologii. Jo. Jak to není psaný, tak ty dějiny jsou jako pro mě trošku jako nečitelný. Ale já bych vůbec jako se nebál říct, že po něm to muzeum zbylo ve smyslu jako skutečně instituce nejenom vzdychající nad starými dějinami a spravující jakési šlechtické nebo přírodní haraburdí, ale jako instituce, která prostě nakročila do vědy. Jiné to bude s tou politikou, tam si myslím, že toho vlastně nemůže moc být, protože to je dobově určené. Tak. Už asi nikdo nevěříme na to, že naše budoucnost je ve společném Rakousku. Že? I když... No nicméně... Tudle někdo psal na sociálních sítích, že jako přece dneska už nikdo nepřečetl celé Palackého dějiny. Kdo jste přečetli celé Palackého dějiny? Nikdo. Tak měli pravdu. Já... Fakt? A nemyslím si, že jsem Masaryk, abych přišel na koncert a řekl, kdo? Já. No ne, a to jste museli povinně? Nemuseli, ale já jsem byl tak jako, jestli můžu mít rád Františka Palackého, tak protože tu historii miluju takovým způsobem, že jsem přečetl i celého Palackého. Ale má to ohromnou výhodu, pokud v té paměti něco zůstane, tak když potom děláte třeba muzejní expozice i v regionech, tak řeknete, počkejte, Palacký psal o tom dobytí Třebíče a bylo to hodně zajímavý, jak to barvitě popsal jako toho Korvína a najdete to tam zpátky. Takže pokud ta paměť to udrží, tak potom můžete vytáhnout zase jako obraz obrazu, takhle se psalo o vašem městě v tom 19. století a tehdy, když on vytáhne všechny ty šlechtické archivy, tak on vlastně vrátí mimo jiné do dějin spoustu míst. Palacký je jeden z, jako, z prvních velkých historických topografů. On jde po podstatě těch míst, jejich někdejším vzhledu, jejich někdejších jménech a vlastně vrátí některá místa jakoby do dějin. Ti lidé neví vlastně, kde žijí, co mají za sebou. Takže to je, jako je dobré přečíst, jeden z kolika se 70 přečíst Palackého. Já si myslím, že jste optimista, že to bude jeden z více teda, že to, odvozujete to od přítomnosti v sále, ale bychom vyběhli do ulic, no nevím, a tak třeba bychom na někoho narazili. Vyběhněte do ulic a jenom na někoho vzkřikněte, Palacký. Co byste tady v Olomouci by mohli tušit, ale ty mají tady univerzitu. No nebo bez zvedli ruce a vytáhli tu tisícovku. No tak pořádku, to budu běhat po ulici, když budou lidi vytáhat tisícovky za mé běhání, beru to. Tak jo, děkujeme, že jste poslouchali až sem. Děkujeme.